Zlobíte. Já se omlouvám, přátelé, ale holčička moje milovaná chtěla jít za tatínkem. Co tady máš na tom ocasku? To je moje jediná princezna, kterou mám tady, holčička Daisinka. Pozdrav, holčičko. No i vy, čtyři kluci další moji, jsou taky prdolíni. Kamarádi, vás tady vítám u dalšího ásku. Nebudu to zdržovat, tak to stínem těch otázek bylo teďka fakt strašně moc, ale drtivá většina se opakovala, jo, je to asi v názvu videa, prostě nová práce, všechno tady tohle. Ale půjdeme pěkně po pořadě a všechno to proberem, takže jdeme na to. Pětíček. Tak, ovoce po snupičku, běž dolů. Ovoce po tréninku, ano. Hele, jestli to myslíš, jako jestli si můžeš dát ovoce po tréninku nebo takhle, tak jednoduchá věc, jestli jsi v přísné dietě, tak ne, jestli jsi v nějaké udržovací fázi, tak rozhodně ano, jestli jsi v objemu, tak klidně ano, a tak dál, nebo klidně rozhodně, chápete mě, Bertíku nesmíš. Dívej se, jde o to, že ovoce je zdravé, blablabla, ale jako jsou tam ty cukry, na to je potřeba si dávat pozor, jo. A pravda je taková, že ovoce do přísné diety nepatří, ale zdůrazňují do přísné diety. Čili když jsi v nějaké rozumné dietě, nebo jak už jsem řekl, v udržovací fázi a tak dál, tak to ovoce tam dávej. Jenom si dej opravdu pozor, protože záleží jisto jistě, které ovoce, ale prostě jsou tam cukry, jo? A snupíky na stole. A jsou tam cukry. Takže jestli ovoce po tréninku, prostě záleží, v jaké fázi diety se zrovna nacházíš. A pokud cvičíš jen tak jako pro radost, což prostě hobík cvičenec, anebo hobit cvičenec, tak si to ovoce tam úplně v klidu dávej. Tak, jaké máš plány přes léto? Hele, to je otázka, na kterou bych teďka mohl každý ask odpovídat úplně jinak. Jo? Vzhledem k tomu, že se teďka každou chvíli něco měnilo a každou chvíli je něco jinak, takže fakt vůbec nevím, co jako budu dělat přes léto. To, jak je to aktuálně, tak to vypadá tak, že asi moře nebo tak nebude, když já jsem chtěl, ale asi to nechám na příští rok, ale budu jezdit tak nějak po republice, bych chtěl. Minulý rok jsem objel celkem dost, nebo prostě pár míst, a tento rok bych se chtěl podívat ještě na další místa tady v Česku, protože tady je jako spoustu krásných míst. A fakt nejhezčí, kde jsem tady v Česku zatím byl, tak byly Ztracený kameny v Jeseníkách. Tam se možná i tento rok jednou podívám, ale pak bych chtěl i někam jinam. Protože já fakt tady, jo, i když je to takový to nakoné klišé, ty zříceniny hradu a někam nahory a tady tohle, já jsem fakt až tak moc nebyl, já jsem byl jako pětkrát nebo kolikrát u moře, ale na takový výlety a túry, takže asi něco takového, jo, a snad to tak bude, no, buj, prostě uvidím. Já tady tohle prostě nechám fakt, až to bude aktuální, tak se prostě rozhodnu. K vodě budu chodit, s čoklama budu chodit, jo, na bagra takový, prostě takhle. Jdeme dál. Jo, hele, tady těhle otázky tady bylo hodně, já přešlu tady tu a ty ostatní potom přeskočím, protože na tohle se ptalo nejvíc lidí, na tohle a potom ještě na novou práci, to je hned otázka pod tím. Určitě se na to ptá hodně lidí, jak to teda je s tím fitkem. S tím fitkem je to úplně jednoduše. Mimochodem, poznatek, bylo to chvilku po začátku vlastně pandemie, kdy se všechno zavřelo, tak už vlastně v té době jsem tady tohle vlastně začal řešit. Jo, a z některých videí a podobně vlastně jsem tam kolikrát jako nadhodil, že mám teďka spoustu řešení, co a jak dál a myšlenky a blablabla, kolotoče, jo, jedno s druhým. A to se právě jako týkalo fitka, budoucnosti fitka. A to, ale holčičko. Fitka, budoucnosti fitka a to, jak to dál bude a nebude. Já se k tomu teďka asi vyjádřím tak nějak nejvíc, jak to jde. I když budou asi nějaký live streamy, kde se třeba taky ještě můžete nějak doptat, ale samozřejmě jako vám řeknu jen to, co uznám za vhodný, jo. Nebudu, ani nechci se v tom nějak rozpitvávat a hlavně řešilo se tam samozřejmě hodně i jako soukromých věcí, které nechci nějak jako vytahovat, jo. Ale na druhou stranu nebylo to jako nic jako takhle hroznýho, zkrátka s kolegou, se kterým jsem to teďka měl, tak on měl jako nějakou jinou vizi a chtěl to táhnout jako víc, ne jako jenom, ale víc na kruhové tréninky a na všelijaký takový ty fitboxy a tady takový věci, což jako proč ne, v pohodě. A
celý se to jako ukumulilo tak, že jsme se domluvili a já jsem měl nějakou dobu na výběr, že buď normálně ve fitku zůstanu, fitko si nechám, fitko mi zůstane, a on půjde do jiných prostor, kde bude mít jenom tady tyhle fitboxy a tady takovýhle věci. Jo? A nebo druhá varianta, že si to nechá celý, ale půjde jinam a bude tam i to cvičení, ale i ty všechny jako ostatní věci, jako právě ty crossfity a fitboxy a kruháč a tady takový věci. Čili já jsem jako dlouho přemýšlel, co a jak dál, a jako dokonce jsem si říkal, OK, jako nejdřív jsem si říkal, dobrý, jak fitko si nechám, jako bude to jinam. Dokonce jako už to bylo tak, že já už jsem měl jako i schválenou jako půjčku přímo. Půjčku, ne hypotéku, půjčku. Což byla jedna varianta. Druhá varianta byla, že jsem měl 3 lidi, kteří by do toho se mnou šli, což by jako zase bylo, že bych to měl jak kdyby napůl s někým, jo. I tady nad tím jsem koketoval z toho důvodu, abych jako nemusel, jo, se zase jako prostě zadlužit, jo, protože teďka už jsem strašně rád, že jsem, nebo jako to už není teďka, to už je tady jak dlouho, rok a půl, jako co nemám žádný dluh, že jo, fitko jsem splatil a takový věci. A ono je to jako víc pohodový, když prostě měsíčně si zaplatíte nájem, internet, telefon, takový blbiny a nemáte tam jak kdyby nic navíc, jo, protože vlastně od začátku fitka, že jo, se splácel dluh jako na fitko, blablabla. Čili já jsem fakt jako dlouho přemýšlel nad tím, co dál dělat, a řešil jsem to jako se spoustou lidí, no a dvě věci, ty zásadní věci, díky těm dvou věcem jsem se rozhodl, jak kdyby co a jak dál. Jedna z těch věcí jako je i, no dobře, jedna z těch věcí je právě jako volný čas a třeba i to, že mám 5 psů a že třeba nechci být ve fitku od nevidím do nevidím a nechci, i kdybych to vzal s někým na půl, tak furt to máte jako, že jste tam ve fitku, tedy zřejmě, když to fakt máte půl na půl, tak jako 15 dní od rána do večera, jo. 12, jo, což jako, no, což je prostě práce jako práce, ale ono nikdy je to náročnější, jsou tam další věci. A samozřejmě, já to říkám na rovinu, taky starosti jako vedení fitka, jo. Čili já prostě jsem nechtěl, jako aby prostě psi museli být jako z 30 dnů 15 tady celý den zavření a tak dále, ale ono by se to dalo nějak udělat, abych si tam jako dal brigádníky, že jo, tohle, s tím by se dalo pracovat, ale jako tohle byla fakt pro mě hodně důležitá věc, nad kterou jsem hodně přemýšlel. A ta druhá, ta zásadnější věc je taková, kterou přemýšlím, jako jestli říct nebo neříct, ale víte co, já už neřeknu. A já to řeknu, až to bude aktuální, protože dřív nebo později, až to aktuální bude. Ale vzhledem k tomu, že jsem vlastně teďka zaměstnancem někde, tak to má nějaké výhody, že jo, nějaké výhody, privilegia, jo. A samozřejmě díky tomu, že jste zaměstnanec, tak jako si můžete dovolit jako nějaké věci a to bylo pro mě zásadní. Jo, prostě není to jako nic tajného, není to jako nic, jako něco, nějaká šmelka nebo nějaká ptákovina, jakože nevím. No. Takže tak. Já dokonce vlastně, když jsem si řekl OK, fitko pustím, tak jsem měl jako x možností a x variant, co jiného dělat. Jo? Měl jsem jako jednu hodně zajímavou nabídku, jenže to bych si musel odstěhat do Prahy a to zase skrz psi, prostě já jsem nechtěl, jo, na rovinu. A pak jako další jiné věci a pak prostě přišla jedna nabídka práce, která je prostě fakt super. Je prostě jako fakt, že jako hodně super a je to jak kdyby pro mě nejvíc to, co mi vyhovuje, jakože fakt ale úplně nejvíc, jo. Ale tam je přímo otázka, jaká je ta moje práce, takže k tomu se třeba dostanu pak, i když taky to řeknu jen tak obloukem, ne, prostě úplně, protože to nechci říkat jako úplně, ale jako spousta lidí už to ví, prakticky přesně, a my ne. No, takže takhle, jo, takže s tím fitkem je to úplně jednoduše, abych to uzavřel. To fitko vlastně jsem pustil, kolegové, vlastně kteří to teďka, kolega, který už to teďka má teda jako ze 100%, tak prostě mě vyplatil. A už je to teďka čistě jenom jeho a já už vlastně si teďka chodím čistě jenom cvičit, jo, takže tak. S tím je samozřejmě v ruku v ruce, že teďka budu muset řešit spoustu jiných věcí skrz cvičení a takovýhle blbiny,
Jo, tak jako to už teďka řeším, máte spoustu papírování a všeho, ale tak jako, že člověk musí všechny věci dělat jakože legit, takže já teďka budu muset mimo samotnou práci ještě dořešit další věci prostě po úřadech a tak dál. A to k tomu patří, že jo, člověk se trošku nalítá z začátku, ale pak už bude mít klid. Jo, hele, takže to k tomu. Takže jak to je s fitkem, už teďka jako to mám čistě jako cvičení. A ne jako práci, jak jsem to měl předtím. Vlastně teďka od 1.7. Jo, když tohle video natáčím, tak je 3.7. Tady ten Ask Vinde, já nevím, kolem 7. 10. 7. Nevím asi třeba, jak budu mít často na ten internet hodit. Takovéhle jsou teďka, přátelé, aktuální věci. Jdeme k té druhé otázce. Ta druhá otázka je, Carlosi, jaká je ta nová práce? Řekni k nám ní něco. Hele, jak říká, ono už to spoustu lidí ví, jaká je ta nová práce. A je to prostě práce, která je jako z 95% snad jako z domu. Je to prostě home office prakticky. Ono se to nedá nazvat home officem, ale prostě je to práce, kde jako můžu být doma nebo kdekoliv tady po okolí. Což je právě to, co jsem chtěl, takže můžu být doma, věnovat se psům, přítelkyni, kterou nemám teda, ale tak snad ji nikdy budu mít, ale můžu se věnovat psům. Můžu dělat cokoliv doma, co chci, koukat na filmy, hrát hry, streamovat můžu častějiš. A nebo právě si můžu jít do fitka, můžu si jít zacvičit, budu se připravovat na soutěž, takže budu moct vole, se v klidu i při práci připravovat na soutěž. Takže je to prostě suprovi. Je to prostě suprovi. No. Takže jako to k té práci. A to je to i proč jsem se jako rozhodl. Jo. A samozřejmě pak tam jsou ty další výhody, kteří jako asi vy mnozí třeba co pracujete od jakživa nevidíte, jo. Už jenom to, že vlastně jsem v práci, takže jako sociální a zdravotní a tady tohle si jako nemusím platit, jo, platím to zaměstnatel. To jsou úplně ty vole pro mě úplně neskutečný privilegia najednou a tak dále, jo. Co je to prostě konkrétně za práci, hele, vám třeba dřív nebo později řeknu, ale teďka ještě jak je to všechno čerstvý a tohle, tak prostě nechci. Ale třeba na to přijdete, anebo spíš bude sranda sledovat nějaký konspirační teorie, co bude kdo říkat. Co dělám a nedělám, jo. A je to normálně, vlastně, což tam taky byla, myslím, otázka. A já už jsem si to neskopíroval. Tak ještě jedna věc, je to normálně práce, jako na plný úvazek, prostě se vším všudy, jo, tady tohle. Jedeme dál, přátelé, to nejzásadnější už je za náma, ale. Tak, kdyby si měl svůj život přirovnat k nějakému filmu, jaký by to byl? Hele, zrovna včera byl v televizi film Špinavej Joe. Tak k tomu ne. Hele, chtěl bych to přirovnat svůj život jako nejraději k filmu Rocky. Bych chtěl, zdůrazňuji. Jo? Prožít si ten svůj americký sen. Prožít si tu cestu na vrchol a aspoň jednou v životě něčeho dosáhnout. Pokud jde o můj sportovní život, tak tam mám už nějaký výhry, nějaký medaile, ale chtěl bych ještě víc. K čemu už to samozřejmě budu směřovat a dalších x věcí, no hele, uvidíme, k jakému filmu, fakt nevím, ale chtěl bych prostě k filmu Rocky. A nebo Million Dollar Baby, a ten skončil špatně, že jo, tak ty vole, nevím, a nevím, nebo Joker, a nevím, ale jako je to dobrá otázka, ale nad tím bych se fakt musel asi o hodně víc zamyslet, kámo. Jdeme dál. Jaký máš názor na protesty v USA, má to cenu, nebo je to přehnané? Jane, úplně do ruše. Já se tady k tomuto nechci vyjadřovat, celkově k politice se nechci vyjadřovat a to, co se teďka děje v Americe, je ale úplně extrém. A jenom fakt jako v rychlosti nemá to už vůbec nic, co společného, jako s nějakýma protestama, jako k něčemu. Ten počátek, co to spustilo, jo, Floyd, blablabla, bla, bla. To už je úplně, já věřím, že už na to ani ti co protestují, to už ani nepamatují prostě. To, co se tam děje, je strašně hloupé a ještě víc hloupé je, jako, jak kdyby ten, jo, ten rasismus, to je úplně nejvíc hloupý, protože, hele, ono se teďka strašně řeší, že, jako, že prostě když máš bílou pleť, tak jsi prostě špatný prakticky a tohle je hrozný bullshit, úplně neuvěřitelný a pravda je taková, že bohužel teďka spoustu, ale zdůrazňuji, ne všetci, ale spoustu
jako Afroameričanů a tak dále, jako opravdu ukazují svoji mentalitu a to, jak se chovají, to, jak se chovají, je bohužel prezentuje k tomu, za co je jako spousta lidí i neprávem odsuzuje, tak teďka jako právem prakticky, jo. I třeba vyjádření Miloše Zemana kolem 1.7. tak nějak, nějakých těchto dnech, co řekl, myslím, v Americe nebo kde, tak jako já s ním souhlasím, jo. Takže to k tomu, ale víc se k tomu nechci vyjadřovat, jo, protože to je politika, já to nechci rozebírat a tak dál, jo. Tak, nejoblíbenější hra na PlayStation 4, kámo, jako teďka The Last of Us 2, ta tam rozhodně bude patřit, pak Final Fantasy 7 Remake a tak dál, ale prostě jako tyto hry, Witcher 3, jo. Úplně ta best, jako nevím, ale tyhle tři, co jsem ti teďka řekl, tak ty jsou v top trojce, ale nevím, jak je zařadit před sebe za sebe. Myslíš, že keď už jsi dlouhou dobu unavený v dietě, že pomůže prasečák? Kámo, nemyslím, vím, a je to přímo i jako vědecky dokázaný, jo. A to dokonce, pozor, i když se přežereš bullshitem, sladkým, cukrovým, ty cukry a tak dál, že ti to jako hodně pomůže, ale musí to mít nějaký hranice, odsaď, nemůže to být jako jen fakt, že se přežereš nebo tak, ale když to měl říct ve zkratce a velice laicky, tak jako to tělo si vezme to, co potřebuje, to, co chce, ty cukry a jako to sakra jako pomůže, jo, ale je tam i spousta jako těch negativních věcí, jo, čili hodně, na to si musíš dát hodně pozor, ale o tom bychom se někdy mohli rozpovídat i v samostatném videu, jo, a já už jsem o tom ale hodně mluvil, jo, takže tak. Když se půjdeš ostříhat a oholit? Kámo, je pátek 3.7. a já jsem objednaný k holičce na sobotu na 8 ráno 4.7. Takže tohle je jako poslední video, kde teďka vypadám takhle jak Santusák, pak mě holička nějak dá dokupy, abych vypadal aspoň trošku jako člověk, ale ona mě bude i stříhat i holit. Ale já jsem jí právě řekl, že prostě potřebuji, aby tady na tohle mi nesáhla, jo, čili prostě toto nějak zkrátit, ale odsaď, že na to prostě nesmí sáhnout, no, takže tady toho asi moc nevymyslíme, jo. Ještě samozřejmě úplně tady tu spodní část, jo, ale tady to houští brutální. To mám sásku s pětiným glutaminem, to jistě víte, takže uvidím, co se mnou udělá, no. Ale jsi hodný, že se staráš. Kdyby byla aspoň pěkná ženská, zajímalo tě to, no. No dobře. Dobře, jdeme dál. Jsi naturál, holím se, takže jako naturálně se nenechám. Holím se i nohy, takže ne, já chápu, jak to myslíš tu otázku. A hele, já věřím, že každý, kdo se v kulturistice a fitness aspoň trošku vyzná, aspoň trošku se o to zajímá, tak odpověď zná. Jo? Takže tak. Pičo. Nebo pico teda přesně, pico. Napsal to nějaký Vojtěch Korčák. Můžete se na něho podívat. Má tam nějakou profilovku. Je to profilovka Barta Simpsona. Na ně můžete podívat. Napsal pico. Tak děkuju. Jedeme dál. Kolik odběratelů na YouTube bys někdy chtěl dosáhnout? Hele, je mi to jako jedno, ale jako logicky, já nebudu lhát, nebo nebudu nějak chodit kolem toho, jako čím víc, tím líp, jo. Já jako ta představa, kdyby mi YouTube vydělávalo, je úplně super, ale jako to už jsem úplně jako, že jo, na to dlabu. Ale jako čím víc, tím líp, jako neříkám, že ne. Jo, jako říkám, ta vize, to se musí líbit každému člověku, jako že by si natáčel videa a ještě ti to házelo peníze, jo. Já jako teďka ty videa, co natáčím na YouTube, tak pro mě to fakt jako, že zabiju jako volný čas prostě, jo, nudu nebo takhle, když teďka moc nemám čas na nudu, ale jako fakt mi to i pomůže, jako já se vykecám, na chvilku zapomenu nějaký blbosti, na nějaký starosti, prostě baví mě to, proto já ty videa natáčím. A jako představa, že mě to i vydělávalo, to by bylo, kámo, super. Tak, dneska to asi bude delší, no. I když už tady máme posledních pár otázek. Kolik zvedneš na deadlift? Hele, mrtvej tah, můj rekord je 252. A teďka poslední dobou, co jsem jako zvedal, tak 240 jako zvednu. 240 jsem onekdá, no, 3 týdny, měsíc zpátky, 240 jako dám. Jo, a můj rekord je 252. Ale musím teda říct, že jako moc nemrtvoluju. Jo, že tu mrtvolu tam dávám fakt jako občas. Jenom občas. Jo, kdybych se to zaměřil, tak bůh ví říct, no, jak by to vypadalo. Ale já se snažím být jako jít tou cestou kulturisty, ne strongmana, powerliftera, ale jako zvedání těžký vachni baví. Tak co do Last of Us 2? Názor na to, natočíš recenzi? Hele, zřejmě ano. Já nejdřív teda dovídám zbytek videí na YouTube,
ať se můžete třeba z záznamu podívat fakt na ten příběh The Last of Us 2 od začátku úplně do konce. Ta hra je úplně neuvěřitelná, taky je fakt velice kontroverzní, je velice brutální a to všechno, ale jako ta myšlenka té hry jako o té pomstě, že pomsta nikdy nic nevyřeší, to, co naopak pomsta ti vezme, což spoustu lidí třeba nepochopilo ten konec, jako jo, s těma, no a teďka bych spoileroval, jo, takže nebudu říkat nic dál, ale prostě je to brutální. Je to jedna z nejlepších her, co jsem vyhrál, úplně bez debat. Tak, jak se máš? Mám se výborně, děkuji. Zopakoval by si znovu zacvičit v garáži? Hele, určitě jo, nevadí mi to jako si zacvičit i někde jinde. Jo, a obzvlášť teďka, když už jak kdyby nemám přímo svoje fitko, tak jako můžu cvičit, kde chcu, jo, čili jde jen o to, aby tam fakt bylo všechno, abych prostě odcvičil. Jo. Jak dlouho cvičíš? Od 16, pořádně od 18. Tak, s novou prací, to už jsme řešili. Tvůj otec je rybář. Tebe chytání ryb nebaví? Hele, ne, nebaví, ale teďka bych si možná občas někdy šel zachytat, ale jako děcko mě to moc nebralo, no. Což jsem asi zklamal svého tatínka jako v tom rybaření, ale zase jsem hrál fotbal, to on taky hrával fotbal. Ale to rybaření teďka možná bych si šel jako zachytat ryby, no, ale nebyl jsem jako. Už asi 10 let, možná víc ještě. Tak, poslední dvě otázky, kamarádi. No, David Stallone spolupracoval s Adolfinem, viděl jsi to? Hele, viděl jsem to a ať už jako na toho člověka máte názor, jaký chcete, a i když třeba já ho moc, nebo nemusím, já ho mám v paži, ale on je na mě nějaký jako zasedlej nebo takhle, tak rozhodně tady za tohle si zaslouží respekt, jo? Je to člověk prostě, co je movitej, co má prachy a ty prachy dal na dobrou věc a jako za to si zaslouží respekt. To prostě nemůžeš říct ani půl slova, nebo jako skrz toto, na něj jakkoliv kydat špinu nebo říkat cokoliv jako špatného, tak prostě budeš idiot, jo. Protože za toto si rozhodně respekt zaslouží. Prostě dát prachy na dobrou věc a jako tady to prostě klobouk dolů. Neříkám ani půl slova, klobouk dolů za tohle. A poslední otázka, přátelé. Budeš hrát Cyberpunk, jestli se ho někdy dočkáme? Přesně tak, jestli se ho někdy dočkáme. Má být někdy v listopadu, někdy kdy budu mít narozeniny, takže já věřím, že až to vyjde, tak se toho ještě dožiju. A budeme to, přátelé, rozhodně hrát a rozhodně streamovat. Pojedeme prostě bomby s tou hrou. To je pro tento ask všechno. Plus minus za 14 dní bude další ask. Díky moc, že jste koukali a zase někdy příště dejte like. A podívejte se tady pod videem na kolonku připojit se. Díky tomu, když se připojíte, tak získáte nějaké výhody, privilegia a jedno s druhým, tak na to mrkněte. Můžeme taky díky tomu častěji a déle streamovat a bla bla bla. A mějte se pěkně, přátelé. Ahoj. Ciao.